pravá 2, brzda, brzda a levá 5 klouže odboč, klouže, do levé 2, 40, horizont půl, 60, pravá 1, 40, brzda pravá 3, do brzda levé 2, 4, přes horizont klouzne, 40, pravá 1, do horizont levá 1, 40, pravá 3, kat, klouže, 60, levá 1, 2, do pravé 2, 1 a brzda, brzda a levá 6, do brzda pravé 5, široká, klouže, do levé 1 vlevo a středem do pravé 2, úzké, 30, levá 3 dlouhá, 30 brzda pravá 4, bacha klouže, 60, pravá 1, 0, 3, les, do brzda levé 3, váže horizont levá 3, do pravé 3, do levé 2 přes horizont, 40, levá 2, do brzda pravé 4, kat. Do levé 1, do pravé 1, 30 horizont pravá 1, do levé 2, do pravé 1 horizont, váže levá 1, váže pravá 2, do levé 2, 40 horizont pravá 1, horizont kope klouže a pravá 1 šoto, do levé 1 a brzda pravá 3 klouže, 40 pravá 2, středem, do brzda pravé 4 klouže, 30 brzda levá 5, váže levá 2 brzda, brzda a pravá 8 klouže, do levé 2, váže brzda, brzda, levá 9, šedesát, pravá 2, 2, 2, do brzda, brzda, retardér, moc doprava, 40, levá 1, do pravé 1, do levé 3, 3, do pravé 3, 40, jedem, pravá 2, do levé 1, 40, pravá 3, 3, do levé 3, 3, jedem, do levé 3, 3, do pravé 2, brzda, brzda, levá 6 dlouhá, 30, brzda pravá 6 dlouhá, 40, brzda levá 4, jedeme, levá 4 do pravé 1, jedem, váže levá 1, 20 brzda, brzda levá 7 dlouhá, do pravé 2, do levé 2, do pravé 4, 0, brzda 6, do levé 5, do pravé 5, 5, 0, 3, levá 3 a brzda, brzda a levá 6 dlouhá, do pravé 4, 4, do brzda levé 5, do brzda pravé 5, 5, do levé 3,
20, pravá 3, 3, 4, bacha doprava, do levé 4, do pravé 2, 2, 2, do levé 2, do pravé 3, 3, do levé 3, 3, do pravé 2, brzda, brzda a levá 6, 6. 30, brzda pravá 5, 5. Do levé 3, 3, 3. 60, brzda pravá 4, 5. 40, brzda pravá 3, 4, do levé 3, 3, do pravé 3, do levé 2, do pravé 3, váže, brzda, brzda, levá 7, 0, 3. Váže brzda pravá 4, do levé 2, do brzda pravé 5, 5. Do levé 2, 3, brzda 6. 30, brzda pravá 4, 4. Do brzda, brzda levá 6, ven vpravo klouže. Do levé 3, do brzda pravé 4, 5, 4. Do brzda levé 4, do pravé 4, 5. Do levé 4. Do levé 4, váže levá 5 brzda a pravá 3, 3. Do levé 3, 30, brzda ven rovně, brzda pravá 4, 4. 60, pravá 2, do levé 2, 2, jedem. 2, 2, 40, levá 2, do brzda levé 6, dvojka, brzda levá 6, váže pravá 2, 2, 2, dlouhá, 30, levá 1, 1, 1. Váže levá 2, 3, do brzda pravá 4 cíl, do levé 2, dobrý, 8:41,5.